Zdraví vás, zapaříme tady mítelnýho mikrofonu a společně se mnou je tady Kapo. Čau, čau. Kapo, překliš nám, co dneska budeme tady dělat v tomto úžasném Minecraftním světě na velice staré a historické verzi. A dneska jsme se rozhodli, že se hrajeme a začneme tím novou sérii. Bude to z mapy Diversity 3. Ti, kteří hrajou Minecraft, tak určitě tu mapu znají. Ti, kteří ne, tak zkráceně je to puzzle adventure mini hry mapa, kde prostě musíme vždycky splnit nějaký úkoly a tím dostaneme vonu. Myslím, že tak nějak to bylo. Už se přesně nepamatuju to dlouho, co jsem viděl něco z této mapy. A musíme prostě splnit monument nebo něco takového, prostě doplnit všechny vony. Prostě complete the monumento. No, hele, každopádně s tebou popisu, se mi absolutně točí hlava. Já upozorňuji předem, že Minecraft jsem vždycky jenom řešil třeba z pohledu serveru a miniher, který jsem dělal pomocí command blocku, takže klasicky survival a tady tyhle adventure mapy jsem jako víceméně nehrál. Takže pro mě to bude premiéra a bude to rozhodně hodně velká zábava, takže asi bychom měli začít, že jo, Kapo? Tak jdeme na to. Ok, snažím první se co? Tady otevřít česty a ty jsou zavřený. Všechno ukradnu, musím ukrást. Tak. A dej mi teď taky si něco. Ne, teď jsem si zvýšil zvuky, kurva, u sebe. Co máš za brnění? Dej mi však zbytek, který the chest is locked, ne? Cože, máš počkej. Máš brnění dvakrát? Ne. Jo, a já ti ho nechci dát. Budeš mít teplý, červený bodky a tohle. A máš tohle. No to už mám. Tak mi jde, já budu potřebovat více. No, page 1. Ale to nic není, mám knížku, kde nic není, vole. Proklikám, okay, asi 40 stran nic. Iron a taky věci, takže z nás si kterou můžeme vzít, předpokládám, že ne? Ne, myslím si, že je tam naohnuta přes entitu. Ale tady je cesta, tak jdem po cestě, pojď ty červenoušku můj. Vidíme mlín, to už je mlín, to je jasný. Jdeš nebo se flakáš? Tam, vzdáli, vole. Vzdáli je mlín. A vůbec nevím, jak je tam, hle. Jdeme dobře. F3A fixes a frame rate issues and invisibility chunks. OK, keep in mind. OK, s tím se dá žít. Jo, na F3 mute button, to bude příjemný. Já to mám na tildě teda. No, F3 a 4 právě, že mi jde. A jde dobře? Jo, hele, jsou tady dveře, tlačítko. Nic nedělá, OK. Hele, jsem to chtěl před tebou zavřít, ono to nejde, to je hajzlo. Dívej se na to, to je dobrý. Proč je ta kráva rohatá, vole? To je docela dobrý, to se mi líbí, ty vole, už teďka se mi líbí ta mapa. Lampčo. Adorable. Oh. The Flintstones. Hej, ty vole, to je dobrý ta hlava. Oh. To je dobrý, ale tady je miliarda postelí, ale vůbec nevím, co tady máme dělat, takže jdeme dál. Zkusíme druhý patr. Co nám řekne, co dál? Hej, myslíš nějaký hologram nebo něco? Našel jsem jim sexy koupel. Proč se jsem měl koupat? Ale to už je na večer. Teď ne. A ne před lidma. Však nás nevidí, jo. Jo, to tohle nepatří, to patří někam jinam. Počkej, to patří na streamy, že jo. Jo, lidi, víte o tom, že my vlastně streamujeme na tomto kanále, na tom zapaříme, občas tam hodíme ten stream z nějakých her, nějaký Starcrafty, nějaký Warcrafty, možná se objeví něco jiného, třeba, já nevím, LOLko. Ne, to bylo řečeno jen tak. Možná je to LOLko, protože mi Kapo na to přesvědčil, když to jsem velký zapřisánce, že LOLko je sračka a Dota je lepší. LOLko je sračka, ale jako ale Dota je lepší prostě. A hele, něco jsem našel. Co jsi našel? Nějaký velký schody. A no prostě, občas přijďte na ten stream, sledujte ten kanál, protože je to takový náhodný, máme prostě práci a životy a no, i když já moc života nemám, právě jsem ale umřel, Kapo, proč jsem umřel? Že se šeli to. Jo, to je ono, já si jeli to. Tak, jdeme dál. A, já jak jsem legit tady nemám tušení, co mám dělat. Já taky ne, a legit si myslím, že asi stanu trošku render resistance, protože Diversity 2. Cože? A nevím, nic. Hele, jako proskoumáš tady barák, vole, a máš to úplný hovno, vole. Ale je to jako pěkně postavený. Hele, ale to mám vlastně 4 knížky, nevíš, čemu jsou? Ne, nevím, je tam nic napsaný. Není, nemůžu se na nich podívat. O, našel jsem něco. Kde seš? Kudy? Kam? Co? Ve nahoře, Bookshelf Access. Jediný není hotový. Počkej. Tady jsou počkej, to je něco v tom, co jsme našli předtím.
Počkej, kam Budou. jdeš? Tam nahoře ceny. Dolů? Píši si tohle. Aha. Dobře. Koncept. Oh, kdy tam je Bookshelf Access. Oh, Hide Lighting. Tak počkej, tak to bylo tam, no. Vidíš, já jsem výborný, vole, kámo. Já jsem na to přišel i bez tvé nápovědy. Jinak předem říkám, tuhle mapu jsem myslím, že nikdy neviděl hranou. Myslím, že jsem viděl Diversity 2 a to už je hodně dávno. Takže nemáme tu všichni, hele, tady páčka. Počkej, něco se... Nahoru? Kámo. Co je? Ještě men, vole. Ale věc komentář, jo? A jestli někdo napíše komentář do komentáře tohle videa, tak to je v prdeli, vole. Máš tady kamaráda. Já vím, já jsem ho sám vychovával. Jmenuje se Fildas, vole. To je Fildas. Fildas. Hej, našel jsem paper, vole. Suspicious paper tady byl. Okej. Okay. Počkej, co je tady napsaný? Hej, tady insert code, vole, kámo, kámo. Tady na zemi je insert code, vole. Jo, aha, tady máme, co bychom si měli nastavit. Oh, nice. Requirements, Java, 1.14, no já mám Java 8, takže nevím. 6 render mám, recommend, ale mít program. Resource pack. Kašnu ti na resource pack, já si pak nahraju shadery do, potom později. Ale my máme mít resource pack k tomu. Nemáme. Recommendation. To je recommended. Dobře, dobře, mlčím. Tak, 1.3 hráčů, to splníme. GUI skvěle 2. Takže ještě se vejdem. Super. Server settings, enable command blocks true, fakt. Okay. Music off, dobře, dejme tomu, že to funguje, protože command bloky tady jsou, takže to je dobrý. Mimochodem na to taky máme servery na command bloky. Takže uvidíme. Chest is locked, fakt. Vidíš tohle? Co? Klikej na to pravý. Klikej. Je tady, kdo to všechno stavěl. That's fucking nice. A tohle je cool. Nikdo tam není, nikdo to nestavil. Reminder, the code is the name dívej, of dívej, the creator of diversity. Cože? A nic, já jsem se nezačetl. Počkej. Nějakým hubu teda, jo. Hej, kamo, ale ten kód máš zadat sem, tady insert code, chápeš? No a jak ho mám? Paper anvil. Aha. No a jak se jmenuje Creator Diversity? Checking, mám checking. Ale jak se jmenuje Creator no, Diversity? Dej mi chvilku. kdo to publishoval a to... Kové magnet, vole. Počkej, já to hodil odkaz na YouTube. Cože? Jo. Incorrect code Jasper has... In the code. Fuck, dude. Co to je? Hej, ale jak ten kód tohle máš jako nastavit, vole? Tady... To přejmenuješ ten papír, ale teď... Co tam máme dát? No... Qmagnet, nebo... Qmagnet, vole, to... Jo, a jak to napíšeš, vole? Už. Qmagnet, v Anvile. Jo, tak počkej, Anvil? Qmagnet. No, počkej. Qmagnet. Dobře, to tak to udělám jenom ty. Checking. Suspicious. Slyšel jsi to? Do toho se otevřeli dveře. Kde? Kde? Oh, tady, ty vole. Oh, to je cool. Hej, tam něco padá. Tady něco padalo. Já jsem to ani nevšiml a tady je hodně věcí. Já vím, třeba to, že tady se pohybuje tady ten redstone kram. Tak jdeme, ne. Ne, já chci tady nahoru. Tak, můžeme craftit, nahoru. Můžeme. Jo, vlastně jsem v adventure modu, takže nemůžeme jenom těžit. Jo, nemůžeš, myslím, že jediné, co můžeš v adventure, tak jsou leaves to, od stromečku, takový ty krámy zelený. Ne. Jo. Ty vole, tak to už změnili. Bože, já jsem Minecraft dlouho nehrál. Tak jdeme dál. Oh, jeskyně, dívej se. Proč jste něco takové nepostavili, vole, když jsme dělali ten server, vole? Já jsem postavil leči celý město. Já furt, ještě jsem nedostavil. Ještě nebyl čas. Ale pojď dál. Počkej, já tady jedu, jestli tam něco není, ale asi není.
No mě spíš jako děsí, že jsme zatím narazili žádný animáky, ale jako jsou sakra. Ve velice temné jeskyni, kde je tady spousta lávy a je Počkej, tady nevidím. rozbitý most a kapuje někde v prdeli, jako vždycky. Já to našel. Já Počkej. jsem dokončil tu Kde? mapu. Já jsem vyhrál. Já jsem vyhrál. Haha. Easy peasy. Kapo, já jsem Vyskočit z vyhrál. mostu, jestli chceš. Aspoň si splníš přání, co se proved. Nevím, aktivoval jsem portál do nebe. Těch portálů tu víc. Hej, ty leči dobrý, ty vole. Jak se to aktivuje? Ty krávo. Jsou diamanty. Kde jsou diamanty? Aha, se rutí na diamanty, mě tady užívají zářící paprsky. Taky Ahoj. máš blindness? Vidím hovno. A nemůžu se pohybovat. Právě jako cestuju nahoru, víš o tom? Jo. Právě jsou v tobě a vidím úplný hovno. Hele, myslím, že jsme rozbili tu mapu. Hej, taky mám takový nevím, že to je lehce broken. Strange. Stranger. Budeš to překládat? Zkusím. You are a long way from home. Do češtiny? Fuck you. Pro YouTube kamarády. Nechci žádný, nechci překládat, fuj. But I feel a connection with you. Do you feel it also? Au. Cítíš to? Já jo. Ty se byl. This... Budeme to jmenovat, jak pojmenujeme toho místa, asi to můžeme pojmenovat. The monument must be completed. Tohle je místo. To je Brno. Cože? Rozhodnout. Je to Brno. Ne. Nefunguje to, že je to Brno. Brno funguje, vole. To jsem Všude jsou viděl. ta. You must find the blind. Kámo, tak tohle je hodně cool. You must find in your... Ty vole. Au. Nech si to, Promiň. vole. Ty vole. Kvůli magnet presence. Diversity. Free. Oh yeah. Tak jo. Takže bílá vlna, Okay. jo. Tak jo. Tak jdeme. Takže teď tím asi začínáme mapu celou. No počkej, počkej, kam jdeš, vole? Tady často. Sakra, tam je často, jo, chci taky. Vykrás, často, tam je za ní, ty jsi to vykradl, že jo? Leží to, vole. Ne, nic, v pohodě. Já si Ne. beru bílou vlnu. No jasně, diamantový brýlí, vole, Pojď sem. Kde seš, prosím tě? Jo, tam nahoře. No. Já jsem sebral tu bílou vlnu z toho podstavce, že se mi rozsvítila. Teď tam dám Aha. schválně. Please stand back. No, Kámo, tak toto je kámo, cool. tohle Toto je je cool kulek jak cvi. hovno, ale. Tak toto je jako magic, vole, fakt. Vážně to mrdlo, zeď. Nikdo nemá rád kapa, já to viděl. Proč tam plaveš, ty vole? Můžeš mi říct, proč plaveš? Počkej. Hej, já bych si měl asi najít svoje shadery, ale na tohle co tohle bylo fakt epic s shaderama, Tady je ty více vole. cest, tady je červená, jdeme na červenou první, že tady je více bran, to je to Hej. bude asi každá vlna, co pomůže získat. A few moments later. Čím pěkně. Jako, zkusíme žužovou, jo? Já bych dal žužovou. Tam Počkej, ale vede... tak vede tam cesta? Nevede. To je Tak parkour pojďme najít branch. tam, počkej, tady je... Najdi cestu, která je cesta. Pojď Není sem, vzduchovým. Kde růžová. seš? Však růžová tam není cesta, vole. Je cesta. Kde máš Jsi slepý cestu? jenom. Jak jsi to aktivoval, vole? That's fucking magic. Jsi vážně spadnul dolů. Hey. Bez komentáře, moci, jako bez komentáře. Tohle je fakt bez komentáře, ty vole, what the fuck? Já to nemůžu aktivovat. Máš tam pravou páčku. Aha, fakt, já kliknu. Hlavně nechci tě už znova. Leží jsme ještě než na jedinou mapu a už jsme oba dva chcípli asi pětkrát. A tak jdeme první na parkour. No počkej, to já neumím, ale. A myslíš, že já jo?
Jmenuje Minecraft Parkour. Okay. Deep in the vault. Spring in your step. Your step. Budu muset asi udělat všechny, že ano? Cannonball run, okay. Začneme tím prvním. Ne, quit branch, my nechceme quit branch. A tak jdeme tady tím, oranžový. Tak jo. Hop on the road track. Dobře no, tak zkusíme ten první. Počkej, kde jsi vole? Co? Jo. To nechcem, musím jít dovnitř. To nechceme, takže chceme jít sem dolů asi a počkej. Ne, já tam nejdu, já se bojím, vole. To je jako dropper? Ne. Počkej, co? Asi jo, počkej, jo, ty vole, ty to. Ale vy ta nejvoda. Počkej, neumřeš, vole. Počkej. Chill, vole, čum na to mate, vole, jo? Aha, aha, jo, jsem si toho nevšiml, že to je. Tak jeď, nahoru. No, počkej, kam dál, vole? Počkej, jak se zastav přes ten první. Fuck. A few moments later. Jak se mám doskákat, vole? Ach, já jdu tady radši, já to celý obejdu. Aha. Oh, fuck. Kámo, Minecraft parkour. To mě hej, jak to obejdeš, vole? To jako skočíš tady dolů? Jo, tady, aha, okej, okay, čím. Já někomu jeho dál tady. Jo, a nechtěl jsi mi vysvětlit ten vlak nahoru? No, když se podíváš ven, tak vidíš, že jako padáme z mostu a držíme se ostatních vagónů. Jdeme z vagónu, já se držím akorát své pevné vůle, vole. Jak tam mám skočit, vole? Takhle skoč na to a teď si skoč a zvedni to nad sebe. No, a potom skočíš se, no a tady teď jako, to nejdobrý nápad, být tady na jednom bloku. Máme teď skočit, bych řekl, tam na ty schody. Tak skoč a uhnu, vole. Ale to se nedaří, jo, už se mi to povedlo. Hele, týpek. Počkej. Počkej, teď jsme tady jenom dva, vole. A few moments later. Já chcou... Jsem nahoře. Počkej, jak se tam dostanu? No, jsem ve vlaku. Počkej, jak a teď na druhou stranu. No. A teď no, a věš. A teď nespadni. Ježiši. Ježiši, ty vole. Po hodině později. Ty vole. Já už prostě chodím jak odsaz, vole, raní okolo toho, to je hrozný. Okej. Okay. Okej, okay. Cool. Hele, počkej, nahoře. Oh, jasně, počkej, chill, vole, dívej na to, čum. No, tady. Parkour, bitch. Kurva. Ti dám takový parkour, vole. Jak se tam dostaneš? Aha. Neříkal jsi parkour? Parkour, bitch. A máme první teda. Kurs complete. Dobrý, tak to je první. Nic dámy a pánové, to je náš první kurz, který jsme tady dokončili a další bude následovat mistr žlutý kurz, takže uvidíme, jak nám to půjde. Pokud se vám video líbilo, hoďte tam ten odběr, like a okomentujte naše marné snažení a ne mých 9 smrtí hnedka v prvním díle. Takže to je dlouhá série. Tohle bude velice dlouhá, takže se máte na co těšit. Děkuji, že jste si dívali a uvidíme se někdy jindy. Zatím. Čau.